Haira cariofilia je druhem jednoleté trávy, která se vyskytuje na písčinách, písčitých místech. Je to druh, který se stal kriticky ohroženým. V současnosti roste jenom na omezeném počtu lokalit, převážně jižních, jihozápadních Čechách a potom severních Čechách. Tady jsme na jedné z nejbohatších lokalit v kolejišti mezi Pískovnou a nádražím v Majdaléně.